Čekal jsem tě. Jak je možný, že si vždycky pobíž, když se kolem něco děje? To protože kolem mě se vždycky něco děje. Zase něco chystáš? Tady je někdo paranoidní. Strašný zlozvyk. Nevyčítám ti to. Ženy mají zradu v krvi. Ale jak? Už víš, k čemu opravdu slouží nůž Anticorro, který nikdy nerezaví.